Dnes si budeme povídat s moderátorkou, herečkou a naší bývalou kolegyní z Frekvence 1, Jitkou Asterovou. Hezký den, Jitko. Hezký den, zdravím. Jak se máte? Já se mám krásně. Já jsem čekala, že to bude taková trošku nostalgie, když jsem jako vlezu do těch míst, kde jsem pobývala vlastně skoro 10 let. Ale vzhledem k tomu, že je to tady přestavené, tak zatím je to jinak nostalgii trošku. Žádnou nemám. Já jsem si říkala, když jsem vás vyzvedávala dole u kafíčka, kde teď máme nově, jo, pozor, no. To tady nebylo. Jo. Aha, no to máme novinku. Tak jsem si říkala, jestli to na vás nedýchlo, nějaké to déjà vu. Ne, ale spíš jsem se musela pobavit, protože já, ať jsem byla, když jsem sem nastoupila o 20 let mladší, než jsem teď, tak já jsem jezdila autem a mám to odsud asi 400 metrů. Já bydlím tady u muzea kousek. A občas, když jsem to šla pěšky, tak mi to připadalo jako strašná dálka, nemohla jsem to dojít. A teď, jak všude chodím pěšky, jsem si říkala, co bych udělala teda jinak v té době. Prostě nepoužívala bych rozhodně auto a chodila bych pěšky. Teď mám pocit taky týden, kdy se chodí pěšky, no a vy jste i našla takovéto strategické místo, že jste kousek od rozhlasu a kousek od nás, takže vy jste věděla, kam se nastěhovat v podstatě. Ano, no to je, ano, intuitivně ano. To, když si říkal Jiří Bartoška nám mladým holkám, který jsme skončili Damu a neměli jsme angažmá, tak říká, holky, tak si najděte angažmá v místě bydliště. A Asterka to má dobrý, ta je na Vinohradech, jo. Vy jste i někde vzpomínala, že vlastně za studií spousta těch vašich spolužáků, velmi známých, že ano, jo, k tomu ano. Se třeba taky ještě dostaneme, ráda u vás nocovala, protože, nebo vy jste je zvala na párty k sobě domů, protože oni všichni byli mimo praští ano. A vy jediná jste měla být v Praze, když maminka s tatínkem odjeli někam na víkend, tak vy jste lákala je spolužáky to domů. Tak a vím, že tak ono jim nic jiného nezbylo, protože nebylo kam jinam jít. Ještě Evička Holubová je z Prahy, ale ta nás nějak jako nezvala. Ale já jsem měla největší byt a v centru, takže to byla veliká výzva a vlastně pozvání. A je pravda, že naši odjížděli několikrát do roka na takové delší pobyty do zahraničí a vždycky nám dali peníze na ten měsíc nebo na 3 týdny na jídlo. No tak samozřejmě za jídlo jsme neutratili. To v žádném případě. Vím, že posledních tak jako 14 dní jsme žili ze zásob, co byly ve spižírně. A to byly třeba trestčí játra a kompoty od babičky. No tak, který jsme zkombinovali, tak pak už jsme opravdu nemuseli jíst nic, protože to samo udělalo své. Je to tak, ale bylo to skvělý. A já si pamatuju, že oni u mě většinou přespávali po těch jako večírcích. A já jsem ráno jako jediná vstávala třeba v 6 hodin, nechala jsem je tam být a šla jsem na trénink, protože já jsem byla zvyklá z krasobruslení a vysloužila jsem si přezdívku Tarzan, že já jsem opravdu šla spát ve 4 ráno nebo vůbec a v 7 už jsem byla na tom tréninku. No chudák pan profesor Bednář, protože ten tedy dýchal výpary. A byla jste velmi disciplinovaná na druhou stranu. To ano, no, to mi právě mi to dalo si myslím, to krasobruslení, který jsem dělala opravdu od raného dětství a byla jsem zvyklá vstávat a byla jsem zvyklá, že vlastně nic není tak úplně zadarmo, že to je dřina, byla jsem zvyklá se hýbat, takže ta disciplína, to si myslím, jsem rodičům vděčná, ať jsem to nedotáhla v krasobruslení daleko, takže mě to, tu disciplínu, tu mě to naučilo. Takže zatímco vy jste byla na ledě, tak paní Cibulková, paní Chýlková spávali u vás v bytě. Ano. Mimochodem s paní Chýlkovou se přátelíte do dneška. S tou vlastně jedinou z ročníku, tam jsme se nějak jako rozdělili se naše cesty, to ne, že bychom si něco udělali, ale s Ivankou jsme vlastně vůbec nepřerušili tu nit a teď se kamarádíme ještě o to intenzivněji, co vlastně jsme to kamarádství spojili s různým, jako výletem na kulturní akce, jo. A Ivanka mě třeba doporučuje knihy, které bych jako měla číst a já naopak jsem jí zavlékla do angličtiny, ne, že bych jí učila, ale prostě díky mně používám jednu aplikaci a učíme se a chodí ke mně na jogu a cvičíme spolu, takže my spojíme příjemné s užitečným a je strašně jako fajn, že vlastně po těch letech nám to takhle vydrželo. Na tu jogu jsem se vás taky chtěla zeptat, vy jste vlastně certifikovaný lektor, někdy před covidem jste ano. K tomu dospěla. To když to tak řeknete, já jsem na to tak pyšná. A teď to je dobře, jen já buďte. Ten certifikát mám doma, dokonce jsem si ho dala do takového přenádherného rámu, aby lidi viděli, jo, takže já jsem na to opravdu pyšná. A to vlastně vzniklo takovou náhodou, protože já jogu dělám
vlastně asi teprve 11 let, což jo, pro opravdový jogíny není žádná dlouhá praxe a nepovažuji se za nějakou extra odbornici, ale já jsem se vlastně do té jogy zamilovala. Začala jsem tam trávit veškerý svůj volný čas a pak vyplynulo díky mému jogovému guru Vladimíru Hirkovi, který mě zasvětil do jogy, a takže jsem si udělala přivital institutu, jsem si udělala kurz, jsem absolvovala několik hodin teorií a praxe a pak vlastně jsem si říkala, nebudu si otevírat nějakou jogovnu, to určitě ne, ale dala jsem vlastně svým kamarádům nůž na krk. Buď začneš cvičit jogu, nebo se mnou přestaneš kamarádit. Takže většinou u mě byly často různé dýchánky už od mládí, až vlastně doposud, a teď jsou to spíš jogové dýchánky. Teď se to malinko odklonilo. Ano. Mimochodem, když se vrátím k těm původním dýchánkům, tak zazvonili někdy u vás policisté, že jste dělali až takový bengál, virvál. Ne, nestalo se. No comment. Na to se radši nepamatuji. Skutečně ano, několikrát se tak stalo. A musím říct, že jsme potom jako se dost styděli s bratrem, hlavně samozřejmě se o tom dozvěděli rodiče. Říkali tak víckrát už nikdy, ale než by nejeli někam na dovolenou, že jo, protože naši vlastně mohli cestovat, teda i když omezeně, protože to bylo na devizový příslib samozřejmě, ale oni pracovali u československých aerolinií a vlastně i v seniorském věku oni měli nárok, měli několik letenek po Evropě zdarma a naši měli hodně známých jako po celém světě, na západě i v Americe, takže oni vlastně pořád cestovali, takže nám ten pětipokojový nebo třípokojový byt, vlastně pět místností, dávali vždycky k dobru několikrát do roka a my jsme ho pokaždé využili stejným způsobem. Takže jste měli pré. A to je fajn, na ty rodiče jsem se chtěla taky zeptat, protože mě zaujalo, vy jste hned v úvodu říkala, že rodiče hodně cestovali. Jela jste se někdy třeba i s nimi podívat do Ameriky nebo prostě někam do zahraničí, kam se nesmělo tehdy, ano, před tou revolucí? Já jsem měla docela štěstí, protože já jsem krom toho jezdila od malička v dětské lední revue a my jsme cestovali po celé nebo po velké části západní Evropy, takže já jsem cestovala právě s tím krasobruslením a to mělo samozřejmě ohromné výhody. My jsme jezdili na dlouhodobé pobyty, třeba na 3-4 měsíce, kde s námi jezdili i učitelky a já jsem dostala teda spoustu úkolů od kamarádek. Mi vždycky dali nějaký obrovský obnos, třeba 10 marek a kup mi něco na sebe, jo. Takže já jsem vozila věci a tak dále. Ale se rodiči, shodou okolností jsem v Americe byla, protože já jsem měla svého strýce na Floridě. Takže tu jsem navštívila právě s rodiči, kteří už nebyli nejmladší, ale naši cestovali do dlouhého věku. Tatínek byl třeba v 96 letech na poznávacím zájezdě v Egyptě s maminkou. Jo. Neuvěřitelný. A to cestování je strašně drželo v kondici. Nejenom teda cestování, tatínek byl i veliký plavec, takže byli pořád aktivní jako a v tom jsou pro mě nejenom v tom velikou inspirací. Takže máte velký jako předpoklady, že se dožijete i vy vysokého věku. A já jsem úplně chtěla začít tak, že vypadáte velmi skvěle. A my jsme začali tím rádiem, jak to na vás dýchlo. A chtěla jsem se dostat k tomu, že v roce 1985 jste si zahrála v kultovním snímku Vesničková středisková po boku pana Ladislava Županiče, který byl dlouhá léta ředitelem Karlínského divadla. A vy jste tam i hrála, tak nevím, jak to vzniklo, jak vůbec došlo k té spolupráci a k tomu, že jste se objevila v tomto báječném snímku. Tak s tím pan Županič nemá bohužel nic společného. S tím má hodně společného pan režisér Jiří Mencel, který se na mě byl podívat v disku, kdy jsme hráli Rozmarné léto. A na základě toho mě pozval na konkurs na film Vesničková středisková, ale ne na tu roli té pražské, té pražandy, té běžkyně, ale já jsem měla původně hrát tu učitelku, kterou skvěle stvárnila paní Hanka Křížková, jak říká, ta zájmena, hlavně ta zájmena. No tak v tomto konkurzu jsem neuspěla, protože pan režisér usoudil, že vypadám hodně tak jako městsky, tak pražsky, protože já jsem tehdy byla volepená ze západu, jo, měla jsem takovej účes prostě, který docela tady předběhl tuhle tu socialistickou dobu, takže nakonec mi nabídl roli té paní Rumlenové, takže jsem tam vlastně běhala a předváděla mosty a tak, takže
Prostě do toho jste musela víc. Ano, byla to němá role, takže možná i proto. A zase jsme u toho sportu, jo. Všimáte si, my se tak jako točíme v kruhu. Běhání, yoga a bruslení. Bruslení, to byla vaše láska, tím jste začala, pak jste přišla k té józe. Byl někdy čas na běhání, nebo kombinujete to třeba s běháním, jako Simona Krajinová? Tak já bych jenom opravila, krasobruslení nebyla úplně moje láska, to byla volba mých rodičů, aha, kteří mě na to přihlásili. Takže tak to je jinak všecko. Stávat každý den ve 4 ráno do mrazu není úplně ideální, ale pak jsem si to zamilovala hlavně, když jsem potom účinkovala v té dětské lední revue, že mi to otevřelo samozřejmě ty hranice, které byly mnoha mým vrstevnicím, vrstevníkům zavřeny. No, ale ta vlastně nejvíc, co jsem si zamilovala, je ta yoga. Běžkyně jsem nebyla nikdy. Já jsem to úplně nenáviděla. Teď toho docela lituju, že jsem nepřeklenula tu dobu, protože samozřejmě já jsem byla běhat asi 3x, no a za tu dobu si ten návyk neuchováte. My jsme ještě byli nuceni běhat po tréninku v teplákách, pod kterým byly igelitové pytlíky, aby jsme zhubli, jo. Ano. Takže my jsme takhle běhali s holkama. To dělávala Iveta Bartošová. Ano. My jsme takhle běhali do cukrárny, takže myslím si, že to nemělo žádný význam. A já jsem se to nějak znechutila, to běhání. To ne, a teď běhat nemůžu vlastně, protože už mám jako kolena špatný a tak, ale já strašně ráda chodím. Mm-hmm. A opravdu vím, že ten pohyb mě dělá dobrou náladu. Nějak to nehrotím, že bych šla do nějakých extrémních jako pohybů, který mi nedělají dobře, ale plavu, trošičku kolo, ta chůze a prostě jogová sestavička každý den, a to mě udržuje tak jako při životě. A v kondici. A v kondici vlastně, ano. Kolik jste schopná nachodit, když si dáte třeba, já nevím, nějaký výlet nebo túru s kamarádkou i sama, tak kolik tak ujdete za den? Tak to já zase absolutně nejsem takový chodec. Já jsem ráda, když udělám 8 kilometrů, já si nedávám takový to, a dneska ujdeme 20 kilometrů. Ne, to už to mě moc nebaví. Buď to vyplyne, jako nebo ne. A jakmile, říkám, po delší trase mě už začínám cítit kolena a tak, takže já spíš opravdu ty kratší vzdálenosti. Mm-hmm. A dáte si třeba výšlap na nějaký kopec, hrát zámek, nebo? To taky to ne. To taky mě, nemáte ne, až takhle. To nemám ráda, protože to jsou zase jakoby kopce a tak, a taky to nedělá úplně dobře mému aparátu. Takže já, když si chci dát do těla, tak je to ve vodě, že opravdu uplavu několik kilometrů, jako to jsem schopna klidně dát 10, jako to mě vůbec nevadí, nebo klidně můžu cvičit 2 hodiny jógu a i dost intenzivně, a to mi taky jako dělá velice dobře, ale nějaké ty kopce a běhy, brr. Ale ta jóga, ta jóga, a teď to určitě řeknu už konečně dobře, je opravdu vaší láskou, v tom ano, jste se našla. To určitě. A je těžká na naučení, ono je taky několik druhů, že jo, jóg. Můžete nás malinko do toho zasvětit? Tak samozřejmě říkám, já nejsem vůbec odborník, je několik druhů jóg, těm základním patří hatha jóga, ale já tady nejsem za ty odborníky, ale já cvičím díky Heleně Bartové Kubrichtové Iyengar jógu, což je vlastně vychází z pozic těch hlavních základních pozic hatha jógy, to znamená jako bojovník jedna, bez hlavou důl a tak dále, ale jste tam v přesném nastavení té pozice, takže používáte i pomůcky a jste v té pozici dlouho, což pro někoho je iritující, že samozřejmě buďte v jedné pozici, která vám není úplně příjemná, když ji neumíte, a prodlužujte si ty pobyty v ní, takže, ale mě už to dělá strašně dobře, protože já jsem pocítila, že toto dělá dobře nejenom mému tělu, ale i mé hlavě, protože lépe zvládám stresující situace, hned tak mě nic jako nevyvede z míry, takže já jako miluju tuto jógu. Ostatní druhy, takový ty vinyasy anebo hot jógy, tak to zase úplně není nic pro mě, ale prostě taky si myslím, že ta hatha yoga i ta Iyengar yoga se dá začít cvičit v každém věku, protože já jsem začala po 50. A samozřejmě lituji taky, že jsem nezačala dřív, protože bych byla někde jinde. Ale já už, mým cílem není jako udělat pozici vrány nebo prostě obrácené pozice mostu a tak, takové ty už komplikované. Mně stačí, když prostě si tou sestavou udělám dobře svýmu tělu a
i své hlavě, tak bych to řekla. K vám chodí i Ivana Chýlková. Ano, někde jsem zaznamenala právě, že víc toho napovídáte, než nacvičíte. Ne, to vůbec ne. To je zase, ano, jak se to k vám dostalo úplně jinak. To někdo řekl, že si myslí, že spíš povídáme. Ne, to my jsme velice tvrdé, rychlý čajík, cvičíme a povídáme potom. Protože jakmile si začneme povídat předtím, tak je to moc špatný. Tak už se k tomu třeba někdy i nedostaneme, ale my se k tomu vždycky dostaneme. A právě jako s tou Ivanou je to takový, že my vlastně cvičíme spolu. Já vlastně se všemi těmi, koho učím, to jsou většinou příslušníci mé rodiny a tak, tak s nima cvičím. Takže já si jdu vlastně zacvičit s nimi k sobě. Se sebou, takže to je báječný. Samozřejmě, že by bylo dobrý, kdybych si udělala čas a jela někam na nějaký jogový pobyt, abych se zase jako inspirovala, což si teď doufám, jako budu moc dopřát. No tak, držíme palce, ono to určitě vyjde. A Ivana Chýlková má další pohyb, a sice Stardance 15. října startuje, a budete jí fandit do přímého přenosu, nebo aspoň doma u obrazovky? Já vás opravím, je to 14. už října. Tak se sekla o den. Ano, a samozřejmě já to s ní prožívám už tu celou dobu vlastně, co to vím v duchu, vím, jak je z toho nadšená, jak jí to baví, jak se vlastně na to těší strašně. Ona nemá vlastně žádné ambice, ale prostě užívá si to, že se učí nějaké ty tance a tak. Já jí samozřejmě strašně fandím. Jestli toho 14. půjdu, to nevím, protože já mám sama co dělat, protože já mám 15. To nás ještě s tou Ivanou jako spojilo více, protože já jsem kývla na nabídku Roztančené divadlo. Ano. Tak, je to tak. A já den poté, co Ivanka má premiéru v televizi, tak já mám premiéru a zároveň derniéru ve Vinohradském divadle, kde bude ten finálový večer za reprezentanty 8 pražských divadel právě v Praze, divadle na Vinohradech, a já teda musím říct, že se skláním před všemi mými vrstevnicemi, kteří se takového toho podobného projektu zúčastnili, protože jsem si myslela, že jsem docela jako pohybově šikovná, ale tohle s tím nemá vůbec co dělat. To je něco tak náročného. Tancování je tak strašně, toto tancování standardu, ale tím je taky něco nepřirozeného pro to tělo. A má to tak přísné zákonitosti, že za tak krátkou dobu, samozřejmě já si myslím, že sice mám tančit vals a čaču, ale že v obou případech to bude tanec svatého Víta. To znám. Roztančené divadlo, můžete nám to nějak přiblížit? Já vím, že už je to několikátý ročník a vždy se, jak už jste zmínila, zapojí nejrůznější divadla. Vy teda budete toho součástí letos. Chystáte se podobně, jako je tomu třeba právě v České televizi, tak je to podobný princip, že máte někoho k ruce, kdo vás naučí, někoho, kdo je velmi v tom kovaný, šikovný? Ano, je to přesně stejný erudovaný princip. Jsou tam 4 dámy, 4 pánové z různých pražských divadel. Já třeba reprezentuji divadlo Na Jezerce. A ti mají k sobě profesionálního tanečníka nebo tanečnici. Takže v tom je to vlastně úplně obdobné jako ta soutěž Stardance. S tím, že máme kratší dobu na cvičení a porota není z řad profesionálů. Určitě je to vlastně porota, kdo zvítězí, ale jsou to VIP osobnosti. Letos třeba v porotě zasednou takové osobnosti jako Taťana Medvecká, Zlata Adamovská, Petr Štěpánek, Anička Fialová, která to právě minulý rok vyhrála. Takže to je opravdu takováhle úžasná porota. No a ten a rozdíl je od toho Stardance, že toto bude jenom jeden večer. Bude to premiéra a zároveň derniéra. Máme pouze 2 tance a nerozhodují o tom výsledku diváci. Ale jinak, jako já se teda klepu už teď, velký respekt. Já musím říct, že to neříkám vůbec alibisticky, ale na prvním tréninku jsem si natrhla achilovku. Už to začíná. Ano, na prvním tréninku. A to jsem chodila jenom po špičkách. No a potom jsem dostala virózu, kterou jsem měla 3 týdny, takže mě už moc jako času do toho nacvičení jako nezbývá, ale jsem strašně spokojená se svým partnerem. To je úplně osudové, protože on se jmenuje jako můj syn. Je to Adam Adámek. Je také starý jako můj syn, což je jako strašně, strašně příjemný. A má smysl pro humor, takže vlastně splňuje to, co by měl
mít každý ideální partner. Jo. Měl by být mladší a měl by mít smysl pro humor. Takže takhle to je. Jo, takže to je vaše vize do budoucna. Dobře. Ano. A bude to tedy v jeden den a kde se na vás můžeme jít podívat? Ano. A jak moc teda je to pro vás náročné, to jste prozradila, ale spíš by mě zajímalo, kolik hodin jste strávila tím, než jste se to naučila, ten tanec, nebo ten, ano, ten požadovaný tanec. Tak, já vlastně ani jeden ten tanec ještě úplně neumím a větší problém než čača mi dělá vals, který z toho pohledu diváka je takový jednoduchý, ale tam je to hodně o tom držení, jako o tom mít takový ten polozáklon. Já si myslím, že jsem v mostu a stojím rovně, jo. Takže opravdu to je jako velice těžký. Měli jsme zatím, já nevím, 5-6 tréninků, pár nás jich ještě čeká, ale ne moc, takže opravdu tam je problém taky té krátké doby, no aspoň se mám teda na co vymluvit. No, takže tak. A je právě ještě roztomila, já jsem byla už asi před 2 lety v porotě 4. ročníku právě v divadle na Vinohrady shodou okolností a toto je 6. ročník, finále bude 15. října v divadle na Vinohradech. Přijďte se na mě podívat. Přijde se na mě podívat i Ivanka Chýlková, která mi bude fandit. Takže tak a já si myslím, že to bude opravdu jako hezký večer. Mm-hmm, takže aspoň nedojde ke kolizi, ona si to odběde a pak se přijde podívat na vás. Ano. No a když jste zmínila toho mladého muže po vašem boku na tanečním parketě Adama, tak vy máte teda taky syna Adama a dcerku, která vlastně jde tak nějak ve vašich šlépějích. Mm-hmm. Syn tuším, a když tak mě zase opravíte, dělá v nějakém řetězci, mm-hmm, který se týká ano. jídla a občerstvení. Ano. A dcera, tak tam je to jasné, 3 nominace na Českého lva. Takže zřejmě jste na ně na oba velmi pyšná. Jaké to je sledovat třeba kariéru své dcery? No, tak samozřejmě, protože to nebyl ani můj, ani její cíl úplně od malička, úplně od narození. Ona chtěla malovat. Malovat, ano, mm-hmm, ale naštěstí se na tu školu nedostala, nebo naštěstí. Takže vlastně ona se chodila tehdy dívat na mě, když jsem zkoušela s Dášou Bláhovou představení Tělo, které navazovalo na monology Vagíny. Jí bylo necelý 14 let a chodila se dívat na zkoušku, že neměla co dělat a najednou vystřihla ten monolog a předváděla ho na gymnáziu a měla s tím úspěch. Pak ho ukázala mě a já jsem koukala, protože ona nebyla úplně prvoplánové takové exhibicionistické dítě. Mm-hmm. No a pak teda udělala ty zkoušky a já jsem celé to proběhlo tak strašně rychle, pak jsem vlastně nestačila zírat a teď samozřejmě jako není nic hezčího, než pozorovat kariéru svého dítěte, když je ještě o hodně šikovnější než vy. Ale. Ne, opravdu. No, ale jo, je šikovná velmi, ano, ale to vy ano. taky. Ale ne. No a vy jste navíc vlastně, a to už jsme tady naťukli, krom herectví se věnovala i profesionálně moderování. Začínala jste, možná začínala na našem rádiu Frekvence 1, mm-hmm, a vy jste tady byla 9 let. Mm-hmm. Jak na tu éru vzpomínáte? My jsme od toho odběhli, tak já se zase k tomu s dovolením vrátím. Klidně si můžete napít mezi tím. To se určitě na to napiju. Teda. 9 let, to je pěkně dlouhá doba a já, jestli si dobře vybavuji, já jsem tady dokonce byla tehdy na praxi a zrovna se vás zahlédla za sklem při vaší práci. Mm. Tak já jsem se k tomu dostala naprostou náhodou. Byla jsem pozvaná, myslím, na doporučení Ireny Pavláskové, mé někdejší kamarádky, která u mě řekla Báře Tachecí, která byla tehdy šéfkou a pozvali mě na konkurs. A já jsem, protože mi právě vůbec o nic nešlo, byla jsem vlastně překvapená, co to je typ za pořadu, tak možná právě proto mě to zrovna vyšlo a teď mě chtěli a protože mě zase tak často moc nikdo nechtěl, tak jsem si říkala, tak to by mohlo být vlastně fajn, ale vůbec jsem nevěděla, co mě čeká, jaká éra vlastně mě čeká a když to tak jako shrnu, tak si myslím, že lidi jako gro mých třeba fanoušků nebo kdo si pamatují na moji práci, tak to ani není z filmu, ale je to z toho období, kdy jsem vysílala na té frekvenci 1 ten pořad, jestli můžu říct, určitě, tak se jmenoval, byl to Sexy život. Takže vlastně já jsem tomu pořadu velice vděčná, že mě tak jako hodně, hodně zviditelnil. I když mě čem úplně jiným, než jsem si myslela, že mě zviditelní, ale vlastně mě to vůbec nevadí, je mi to příjemné, protože
ať to bylo jak chce, tak ten pořad byl velmi úspěšný, právě proto trval těch 9 let. Naopak pak mě trošičku vadilo, že jsem měla takovou tu nálepku, kterou už tady, myslím, nemám. Vy ji vidíte? Ne, nemáte. Takže na to vlastně té moderátorky, že se to překlenulo z toho herectví do toho moderování. Vlastně do toho moderování, ano. Vlastně takže díky tomuto vlastně pořadu na, u vás na frekvenci, díky tomuto pořadu Sexy život jsem se vlastně stala i moderátorkou. Tak je to tak. Ale pak vlastně bylo zvláštní období, kdy jsem vlastně několik let moderátorkou nebyla vůbec. Stala jsem se znova herečkou, jak to tak jakoby bývá. Když něco přestanete dělat, tak vás přestanou i vlastně na tu práci jakoby si najímat, no ale vlastně už druhým vlastně nebo třetím rokem už jsem teď na Českém rozhlasu dvojka a jsem jako strašně ráda, začínala jsem tam s mými kolegyněmi, Sandrou Pogorovou, Lindou Finkovou v pořadu Polední sirény, tam jsem byli rok, no a teď tam mám s Honzou Kovaříkem na půl pořad byl jednou jeden rok, takže to mě jako strašně baví, naplňuje. Mám to ještě blíž od bytu, nejezdím tam autem, protože to mám jenom 150 metrů. A chodím pěšky. Sandra Pogodová a Linda Finková kdysi moderovali i tady, nebo není to zas tak dlouho, v dámském klubu, že vy jste se tady de facto tak prostřídali, vy jste se nestihli, že ne? To je úplně neuvěřitelné, to je osud, protože ano, tady na frekvenci jsme se minuli vlastně, ale ani oni vůči mě, ani já vůči nim jsem nepociťovala ani tehdy žádnou zášť. Prostě já jsem skončila, tak to mělo být, oni začali, nikoli, že mě vyštvali z toho postu. Jo. No a potom oni vlastně byli jako první osloveny na tom Českém rozhlasu dvě a pak Ondřeje Nováčka právě napadlo, že by tam přizvali mě k té spolupráci, protože oni by to nestačili dělat sami, protože mají ještě měli spoustu jiných aktivit. No a tak jsme si tam vlastně jsme navázali. To vlastně bylo takové paradoxní. No a teď už vlastně ten pořad sice není, ale my vlastně pod názvem Sirény jezdíme s takovým talk show, které má obrovský úspěch po celé republice. Už jezdíme Sirény na cestách. Sirény na cestách se to jmenuje. Takže jako je to úžasné, budeme na Mikuláše exkluzivně i v Praze, i na divadle Broadway a jinak jezdíme po celé republice a máme opravdu nabité diáře až do roku 2024, což je vlastně jako úplná bomba. Nemusíte se bát, že jednou nezaplatíte nájem, že jo? Tam je jistota velká. Minimálně rok a něco. S tím bych tak nepočítala, protože tam můžete spadnout jako hned jako do této nejistoty. Ano, takže jo, já už jako to beru tak, že co je teď, je skvělé, ale vůbec nepočítám s tím, že by něco mělo být věčně. To včetně mládí, včetně jako práce, jo, včetně jako všeho. Ale vypadáte, znovu říkám, uchvatně. Takže Ježiš, děkuji, ale nápodobně, musím říct. A když jste vysílala tady u nás na frekvenci 1, a to si nevybavuji, tak vy jste si to odbavovala, takzvaně odbavovala sama, ano, ten mixpult, anebo byl někdo kruce ze zvukařů? Tak kolegů? Zpočátku, protože já už jsem tehdy, a to jsem byla mladší o 20 let, tak už tehdy jsem byla známá tím, že jsem úplně nemožná, co se týče jakékoliv elektroniky a techniky. Umím akorát přijímat a odesílat zprávy, to je vše. Takže já jsem se to naučila. Byla jsem školená, normální moderátor byl školený, ale i nemoderátor. Třeba vím, že Tereza Pergnerová, ta se to naučila za týden. Mě to učili půl roku, jo. Ale nakonec mě to naučili. No vidíte. A já jsem si to uměla odbavovat a to bylo něco jako naprosto úžasného. Jo, protože to je pro toho, to je potom jako slast opravdu. To tím plujete úplně, to je jako zážitek. No ale pak jsem to nedělala vlastně 10 let. A když jsem po těch 10 letech stála znovu před tím rozhlasovým mikrofonem, tak musím říct, že to není jak plavání. Jo, jsem zapomněla úplně všechno. Akorát jsem věděla, že svítí červená. Jo. To je tak jako jediný, ale že tohle to úplně zapomenete. Tak teď jako naštěstí to sama jako nedělám, ale i tak se s tou technikou jako ještě doposud potýkám, jo, velice.
Takže klobouk dolů před všemi moderátoři, kteří si to i sami odbavují a vy si to třeba sama odbavujete. Mm-hmm, taky. Takže víte, o čem mluvím, že ano. To je vlastně úplně vlastně jiná práce. To jste potom jako fakt jak ryba v té vodě. Hmm. Ale klobouk dolů i před vámi, protože já jsem si říkala, že nebo spíš jsem se přikláněla k tomu, že vám to někdo odbavoval, protože vy jste se musela strašně moc soustředit na to, s čím přišli posluchači do vysílání a nebyla to lehká témata. A do toho odbavovat tu techniku, tak jsem si říkala, že to není úplně jednoduchý úkol. A vzpomínám si, jak vám tam kdysi zavolal jeden pán, který vy jste zvedla telefon a říká, no, já bych chtěl jenom říct, že Asterko, ty seš taková a vy úplně já to samozřejmě nemůžu reprodukovat, a vy úplně s nonchalancí a s klidem a s profesionalitou jste řekla, děkuji za názor, na shledanou. Takže to bylo geniální. Ale pozor, vzpomínám si velice dobře, ale to mě naučili. Mm-hmm. Já jsem nevěděla vůbec, protože jsem nebyla zvyklá, že na mě vůbec někdo útočí ani moc v životě. Jsem měla to štěstí, že se mu tak nedělo, ale tak jako, že by někdo po představení na mě řval jako z hlediště, hrajete špatně nebo tak, ale teď se stávaly tyhle věci. Takže když toto slovo, které nebudeme tady reprodukovat, těchto několik různých slov s obměnami zazněly do éteru, tak já jsem normálně šla pod stůl, jsem spadla pod stůl a myslela jsem, že už nevylezu a chtělo jsem jako brečet, byla jsem úplně bezbraná, tak jsem šla za tím dramaturgem tam si stěžovat, co mám dělat a tak mě právě napsali na papírek, děkuji za názor, tak to jsem se opravdu naučila, protože vůbec bych nebyla takhle pohotová a tak. Ale pak už mě vlastně ty hovory s těmi posluchači bavily úplně nejvíc, jo. Protože jako tam opravdu bylo z čeho vybírat, i když samozřejmě nikdy nevíte, kdo tam na té druhé straně bude. Někdy samozřejmě to nebyly filtrované telefony, že někdo vem. Někdy jsem to opravdu vzala na poslední chvíli a nevěděla jsem, kdo mě takzvaně urazí. Ale pak už jsem se těšila, že mě někdo urazí, protože v zápětí to vyvolalo další vlnu těch, kteří mě ujišťovali o tom, jak jsem skvělá a tak, jo. Takže tak mě to někdo dal facku, ale pak těch pohlazení a obětí bylo tolik, jako stovky. Jako to bylo strašně příjemné. Tak to bývá, ono se to vyváží. Ano. A dnes je to velmi často na sociálních sítích, protože dříve posluchači psali hlavně SMSky a volali. Ano. A dnes tedy reagují přes sociální sítě nejenom posluchači, protože někdo se k tomu dostane jak slepý k houslím, třeba vůbec neposlouchá rádio, žádná média, ano. Ale na sociálních sítích je velmi zběhlý. Ano. Takže ty reakce jsou někdy velmi podobné, já bych řekla někdy i drsnější. Jak s tím se potýkáte, nebo určitě se občas stane, protože vám umělcům, kteří jste de facto denně na učích, neustále někdo píše, ať už dobrém nebo ve špatném. Tak jak třeba reagujete na těch sociálních sítích? Mně dělá strašně špatná kritika. Takže já jsem se naučila to vůbec nečíst. Samozřejmě kritika od přátel, nebo kteří vám chtějí jako něco sdělit pro dobro věci, tak to je samozřejmě něco jiného. I když je velice těžké přijímat kritiku, co si budeme, ale myslím si, že když vím, od koho to je a mohlo by mě to inspirovat něco jiného, ale já jednak nejsem skoro vůbec aktivní na sociálních sítích, takže já s tímhletím jako vůbec nemám problém. A když třeba poslouchám, já si to nečtu prostě, a když poslouchám kolegyně, které vlastně se snaží i na to nějakým způsobem reagovat, jak si tím ničí, teď to řeknu jako ezotericky karmu, ale je to pravda, tak si říkám, tohle to vůbec tím se nebudu zatěžovat. Ale samozřejmě, že ty kladné věci, jako beru si z toho, si říkám, jako tak ty mě dělají radost a ty záporné nečtu. Já jsem si vzpomněla na situaci, když jsem začala vysílat někdy před více jak 20 lety, tehdy na regionálním rádiu, tak jsem tam měla jeden vstup taky o sexu a volal posluchač, myslím, že byl ze Šluknovského výběžku, velmi nazlobený, že ráno mluvím o sexu a já to měla dovolené od našeho šéfa. On vyloženě se mnou vždycky konzultoval, co smím ráno říct a co nesmím. Ano. A hned mě v podstatě sprdnul, že jsem jak Asterka, jo. A pozor, jo, a teď to otočím. O několik let později přišel další šéf, přinesl mi tehdy ještě audiokazetu. A to si poslechni, ať si jako Asterka. Ať moderuju jako vy. Jo. No, a to je poklona, ne? No to teď jste mě dala úplně.
protože mě většinou dávají za odstrašovací příklad. Ne, já jsem vás mě dostala to... jako vzor, je, tak... že si to mám poslechnout a já říkám, já vím, o co jde, já to poslouchám. Takže já říkám, kazetu si nech, já paní Asterovou poslouchám dnes a denně a vím, o co jde a vím, jak moderuje a líbí se mi to. Tak teď vám co na to říct. To jsem vás nechtěla dostat do rozpaků, no prostě já to zakončím, jste dobrá. Ale. No. Takže děkuju tak. Moc. Tak však to děláte už tolik let, ještě abyste nebyla. No, to je teda taky hrozný, co jste teďko řekla. Ježišmarja! Ano, kamarádi mi říkají, že to umím vždycky vylepšit. Ale ono zase, když to děláte až moc dlouho, tak to právě taky není dobrý. Ono je taky moc dobrý v nejlepším přestat, dá se říct. Ale vy sama víte, když právě něco děláte dlouho, tak je těžký to dělat pořád dobře, nespadnout do určitýho stereotypu, neusnout takzvaně na vavřínech. To máte stejně tak s vařením, protože jsem se přistihla, holka, ty už moderuješ tak, jak vaříš. Ty už děláš furt jako stejný jídla, jako jenom, jo. Nevymýšlíš nic nového. Takže je právě taky dobrý si i v tom moderování dávat jako různé laťky a brát právě názor druhých a třeba se obklopovat někým a občas se třeba jako i poslechnout. Jo. Mm-hmm. A posloucháte třeba i konkurenci, což třeba já často dělám, abych věděla, ano. Kde, co, jak. Ne, tak no. Určitě. Jako jedna, která já mám teďko, to se omlouvám, naladěnou od rána do večera dvojku. Takže tak. A samozřejmě poslouchám. Je to jako velice inspirativní, ale je hrozně důležitý poslouchat sama sebe. Mm-hmm. A pro mě jako pro herečku je horší se poslouchat, než si na sebe dívat. Mm-hmm. Protože většinou jsem nehrála sama, tak když se na sebe dívám, tak když už se nelíbím sama sobě, tak se mi třeba líbí aspoň nějaký ten kolega a jsem rozptýlená tím obrazem a když se jenom poslouchám a je tam jenom ten můj hlas a ten zvuk, tak jsem daleko víc kritičtější, protože člověk je tam daleko víc odhalený. Ano. To jako kdybyste byla nahá. Prostě. Ano. To je pravda. Je to tak. No a teď vás můžeme vidět ve kterém divadle. My jsme roztančené divadlo probrali, ale ano. To je jednorázová ano. Akce. Ale vy určitě jste v dalších jiných divadlech, kde vás můžeme vidět. Tak ono, teď budu velice stručná, to opravdu nezabere moc času, protože já teď v žádném divadle, krom v Divadle na Jezerce, nejsem. A tam jsem pouze jenom z obrazu. A vystupuji ve hře Afterlife, kterou to představení režíroval pan režisér Honza Hřebejk. Hraje tam hlavní roli Milan Steindler. A já jsem kdysi natočila takový studentský film s Tomášem Vorlem, kde hraji s Milanem Steindlerem, ten se jmenuje Kašpárek. A jistě pro ty z vás, kdo znají představení nebo seriál na Netflixu Afterlife, tak tam právě toho hlavního hrdinu hraje Milan Steindler a já hraji jeho zesnulou ženu a jsem tam jenom na obraze. Takže má to velké výhody, já vlastně hraju a nemusím v tom divadle vůbec být. To je úžasný. A je to skvělý představení, běžte se určitě podívat. A jinak já jezdím s tím představením Sirény na cestách s Lindou Finkovou a se Sandrou Pogorovou, takže to máme plný diář až do konce roku 2024. Občas zpívám, teda zpívám je silné slovo, moderuji. No a taky občas chodím, včera jsem třeba šla módní přehlídku, chodím 60+, ne velikost 60+, ale vy víte, co tou 60 myslím, tak to mě taky strašně baví. Prostě dělám věci po 60, které jsem si nemohla dovolit ani ve 20, takže to je vlastně úplně neuvěřitelné. To zní krásně. Jo. Ale vlastně nebýt toho, že se vám podařilo dostat se k tomu divadlu, což bylo taky velmi náročné, dlouhá cesta, já mám takový pocit, že dvakrát vás nepustili, nebo třikrát, nebo tak ano. Nějak to bylo. A vy jste i snad údajně i ráčkovala, nebo to byl nějaký for kolegy, nebo je to pravda? Ne, to určitě na mě prásknul Vasil Friedrich. Ano, na českém rozhlase dvě, ano. Prostě já jsem jenom měla ani ř, ale to nebyl ten skutečný důvod, proč jsem se nedostala na Damu,
protože já, když jsem tam jako šla dělat zkoušky poprvé, tak to už jsem až uměla, to jsem odstranila tuto vadu, ale nedostala jsem se pro nedostatek talentu a vlastně dělala jsem ty zkoušky třikrát. A já si myslím, že bych se nedostala ani na potřetí, kdyby se mě pan profesor Miloš Nedval, který byl tehdy předseda poroty, nezeptal, vy už jste tady na potřetí, on říkal, jsem říkal ano, a on mě nepožádal, a tím ještě něco zaspívám. Tak já jsem zaspívala, za rok se vrátím, a on odvětil, no to snad ne, no a tak mě tedy vzali. Tak nebýt opravdu toho, protože se konečně zasmáli a všimli si, že mám aspoň smysl pro humor. A komediální talent. Ano, a samozřejmě by nechtěli opravdu už se na to dívat po čtvrtý, to je taky možné, tak mě prostě jako vzali. Takže ano, tam jsem se dostala jako vlastně až jako na potřetí, ale díky tomu jsem se, jak už jste zmínila, dostala do neuvěřitelně skvělého ročníku. Mými spolužáky byl Karel Roden, Ivanka Chýlková, Eva Holubová, Vilma Cibulková, Veronika Žilková. Snad jsem na nikoho nezapomněla. Já mám pocit, že jste řekla ne, taky určitě. Všichni. Když tak je to na nás obou. A Pavel ví tak ještě. Je, no vidíte, ježišmarja. Ano, no. Pavla, zdravíme. Ano. Naším dnešním milým hostem byla paní Jitka Asterová. Děkujeme za návštěvu. Ať se vám daří úplně ve všech frontách, nebo na všech frontách, na všech polích, ale jste stále takhle šťastná, usměvavá a krásná. Děkuji moc nápodobně a bylo mi ctí a pozdravuji moc všechny posluchače na Frekvenci 1. Děkujeme. Všechny rozkošníky. Frekvence 1.